Takže vážení přáteli, máme tady další super zážitek. Tady se před náma zvedla silnice, takže musíme zastavit. Jsme v Holandsku, kde se prostě takovýhle věci běžně stávají, že prostě najednou se zvedne silnice a nedá se jet. A to proto, že bude projíždět lodička nějaká tamhle, už tam jede stěžeň. Takže počkáme, až projede lodička a pokračujeme dál. Takže zdravíme, zdravíme, mějte se hezky, ahoj, ahoj. Ahojky. Takže tam je nějaká plachetnička, že to prokřížovala tady před pod mostem a kvůli ní se nám tak krásně zvedla silnice. Tak se mějte hezky, ahoj.